Emure, dík za 35, děkuji ti. Kam šel? Mines. Of course. Diggy diggy hole. Hail to the king, baby. Baterka se automaticky aktivuje v temnotě. Černé otisky rukou, jako v Death Strandingu. You fight like the young man. Nothing held back. Admirable, but mistakeable. Ah! You think darkness is your ally, but you merely adopted the dark. I was born in it, molded by it. I didn't see the light until I was already a man, and by then it was nothing to me but blinding. Ha, houby. Čeká, potřebuji něco na životy. Aha, co já tohle z toho? Repel. Jo, pušné nemáky. Komun, ale já potřebuji do dolů, takže nejdeme sem, jdeme do dolů. Je tady hodně značek na tomhle ostrovu. Někdo to jako přeběhl. Bratře. Če, potřebujeme se nám dostat jinu dima. Zkusíme tu dima. Přes tu kajdu najít super tajný most. Proč mi to připomíná Crystal Girl po tom, co jsem s ní strávil večer vám? To je, jak to prostě přesprintil. Jak jsem dostal, prošel kajdou, ne? Jsem jasný, vole. Se ptá na úplně obvious otázky. To jsou ale hnusný svině. Dobře, jdi přes tu vodu. Oh, ty věříš, že můžeš chodit po vodě. Mami, tati, já a Ricky se ženíme. Teda bereme. To je roztomilý. Mám něco novýho? Možná. It's me, Kim. Jo, oni tě nechají vstoupit do barvy, která sedí k ním, rozumím. Tak, dobrý, našel jsem healy. Vyber si svoji oranžovou abilitu. Nyní jsem oranžový. Co dělá ten krystal, protože jak velký. OK, přešel jsem. Čet, zatím i na nejtěžší obtížnost je to extrémně easy. Ale samozřejmě... To je způsobený tím, že jsem tak trošku god gamer. Kurva, další klíč? No to hádám nie. O co, že nerypnu v téhle oblasti? Počkej, moment. Je to jízda, ale prohrál proti tulipánu. Já jsem neprohrál proti tulipánu, vole. Tak, co tady mají dobrého? Sacred Fire! Počkej, tady si můžu odevřít, vidíš. Čím byla ta sůl? Jo, pravím, vlastně dáš ty stuny. Hele, jak to, že mám plný inventář, ty vole, zrovna tohohle. Víš, z toho listu. Co to kurva bylo? Aha, já potřebuji tu zelenou, já mám tři klacky, ale nemám teďko pro změnu zase žádnou zelenou. Jaj! Nevám, můžu to vzít tu dima. Čet, když jsem byl naposledy chcát? Už to je více jak půl hodiny, ne? Takže když teďko půl močit, tak to nic neznamená. Kurva. Dobrý, vydržela mi dlouho. Já nemám itemy na to. Klíč se srdíčkem. Já vyloženě nemám itemy na to, abych si udělal další tu, další klacek. Uhni ne, debile! Počkej, tohle je ono? Jo.
Nice. Proč je durabilita tak nízká? Už můžu? Konečně. Takový syn. Zdípni, bastarde. To ale ten velký úskok, znamená, že si kecne na prdel na chvíli. Ale nemusím ho dělat furt, stačí ten malej asi. Nicméně potom, co jsem se naučil uhejbat v Souls hrách, je tohle z toho tak jednoduché, že? Víte, hard obtížnost. A zapotil jsem se? Ne. Betty, ty víš, že tě miluju. Ty hou. Tak, máme první část dalšího puclíku, respektive klíče. Ardis, dík za 5 měsíců, Arizy, dík za 27, Doubinek, dík za 20 kč. To se jsem nevzal. Ve first person by to bylo strašidelnější. Ve first person je všechno strašidelnější, víš proč? Protože ve first person je tvůj posraný život. Moment, tady byla nějaká ta fotka. Na který byl ten klíč a ono to šlo určitě otočit, tam bude kde ten klíč je, ne? Matching heart keys for our matching hearts, joha. Chceš najít klíč se srdíčkem k srdíčku. Já hru ve third personu, to je když se stripuješ. Holy shit! Už můžu mít upgrade svůj první, če, co si upgrademe? Já bych si asi upgradenul ty klacky, jako no. Jo, to jsou životy, mysl, krystaly, lepší meditace. Ginger, Dodge, Spirit Caps. Jaj, ty upgrades tady jsou na píču. Tak si dáme asi víc mysli, nebo já nevím. To už je, už tam mám, už to je upgrade tým? Jo. To jsi mi vylevlovaný. Co to je za hvězdu? Vylepší Leviatana. Úterý. To ještě není čas upgradeovat Leviatana. Mysnu Legendary Sekera upgrade. OK, a jak si mám bojovat, když nemám zbraně? Já zase nemám zbraň už. Vole! Jak mám jako túru rád, když nemůžu dávat damage? Můžu mi to kurva vysvětlit? Tohle mi přijde divný, ty vole. Já. No ty do něj můžeš narážet, ale to je, že prostě do něj akorát vrazíš. To jenom odhodí, to je nezabije. Já nechápu, co po mně ta hra chce. Každopádně tady za tou kytkou bude určitě progres, ale... Já jsem silnej na mlácení hlavou. Jenže to je mi k hovnu, protože ty vole, nemám oheň.
Měla skočit ta potvora do té kytky. Mě to mělo jít normálně zmlátit, ale... Ty vole! Ní, nemůžeš meditovat. Já nemůžu ani zpátky, abych tam jako prozkoumal, jestli tam někde není nějaká ta... Jestli tam není nějaká kytka nebo tla, nebo klacek, co potřebuju na to, abych si udělal další zbraň. Ty vole! Jsem se jako softlocknul. Hele, já nechápu, co mám dělat. Ta hra ti nedává možnost jako jenom utíkat. Abys to jako vyřešil, že ty nemáky nemusíš zabít, jako v Residentu. A já nemám čím je zabít prostě, tečka. Rozeber ten klíč a vejdi těma dveřma. Rozebrat. No to nejde rozebrat. To už je prostě složený. Tady je akorát tadyhle ten. Ten jde zkombinovat. Ten jde zkombinovat, má socket. Ale nejde zkombinovat s tím, co už mám logicky postavený. To už jako to... What the fuck? Co mám dělat do prdele? Třeba dostáváš méně surovin na tuto obtížnost. No to je dost možný, ale... Ale přece do prdele, vole. Nemůžou ti dát tak málo surovin, že ty nemáš prostě regulérně zbraně na to, aby si prošel souboj, který musíš projít pro příběhový progres. Jako já se asi nechám zabít, ale já... Nejde jenom stáze a zdrhnout, ale já jim nepotřebuju utíct. Já jim nepotřebuju utíct, já nepotřebuju tuhle chodbu proběhnout pro progres, to je slepá ulička, já potřebuju zabít, protože za těma kytkama se spawnujou příběhový o progresový itemy prostě. Hail to the king, baby. Tak ta hra počítá, že upgradeneš větve. Na ten upgrade větví tam ani není žádný. Já mám doslova jeden úder v té větvi. Ty vole, já nechápu, co po mě ta hra chce reálně. Já nemám kam jít, já prostě nemám kam jít. Já potřebuji zabít tu sračku a nemám jako čím... OK, moment, já se jdu podívat, ty vole. Ty vole, to je teda ale dobrá sračka. Tak mě by to nevadilo, kdyby se mohl vrátit těm materiálům, ale já nemůžu jít zpátky, já nemůžu jít nikam, já... Tady momentálně je úplně všechno vylutěný, všechno. A já, protože jsem zbyl tyhle ty enemáky, tak už se nedostanu prostě k dalším itemům. OK, tak to je ale, teda to je ale hrozný gameplay design, když ti to regulérně umožňuje se softlocknout. OK, hele, ty vole, v tom případě já to dám na střední obtížnost, ať se mi nevyplejtvávají ty damage. Ať se mi, ať prostě durabilita těch itemů se mi nerozmrdává tak rychle. Co jsem koukal na koha, tak je prý můžeš zabít i bez tadyhle toho itemu, ale trvá to delší, trvá to díl. No ale, jako a čím teda? Čím je jako zabiješ? To je jediný, co je, tak je tohle odrážení a to je, že je odhazuje, ne že je mládí. To nevěřím, že by jim tohle cokoliv dělalo, kámo.
Já nevěřím, že by jim tohle cokoliv dělalo. Tou kudlou, co máš? Jakou kudlou? Hail to the king, baby. You didn't save me, Jess. No! Jaký jsou možnosti? Restartovat od checkpointu, restartovat kapitolu. On mi snul tu legendary kudlu. Jasně, vy ojebávači, vyjebaní chat. S tou abilitou na kléčku. No ale ta taky je omezená. Tím, kolik máš tý spirit power. Tak rád odhazuje. Tím, jestli mě nemůžeš zabít, to je píčovina. Je vidět, že mu to nic nedělá. OK, já musím resetnout chapter, dát to na střední a prostě to sbírat víc těch kytek. Tady regulérně, tady prostě nic jiného nezbývá. Ty pičo, to je goofy ass design, tohle to nesnáším, když lidi dělají. Jedna věc je, že máš třeba v každém rezidentu máš málo munice, ale na každýho bose je vždycky před tím bosem dost munice na to, aby na tu danou obtížnost šel zabít. AKA ty se v té hře nemůžeš... Ty v té hře se nemůžeš softlocknout, že bys to měl uložený v situaci, kdy máš tak málo nábojů, že neprogresneš. Že to nejde prostě progresnout. Protože na ty věci, co je nutný zabít, tam vždycky je dost věcí. Dostajte mu. To je dobře na píču design, pamatuješ si hru, kdyby se ho takhle zaseknout. Ty vole, za poslední roky ne, protože poslední, tohle co se dělo ve hrách, ty byly, který byly v minulém desetiletí reálně. Sonny, he ran up the hill. I don't think he's okay. And we need his prism. But Kim's still hurt and I can't just leave her alone. Já tak uvidím, když mám na střední, pozbírám všechny ty píčoviny, co tam byly vedle. Hele, říkám, mě by nevadilo. Evil Within, tam taky moc munice nemáš. Jo, ale Evil Within je přesně to s tím bossem, co jsem říkal. Ono těch her, kde se dá aktivně locknout, je hodně, ale musíš se o to aktivně snažit, třeba si všechnu munici vymrdáš do zdi. Jasný, jak v tom Resident Evil taky se můžeš locknout, ty vole, když si vyjebeš munici do zdi. Já mluvím o tom, že ti to pak dá do safeu, do checkpointu, kde je dost munice před tím boss fightem na to, aby si to dal, i kdyby před tím checkpointem si vymrdal všechnu munici. To v té hře není. V té hře momenty dorazíš tomuhle checkpointu a nemáš dost věcí na to, abys umlátil ty kreteny, tak jsi prostě v prdeli tečka. Ty se nemůžeš vrátit, tam není cesta zpátky, dokud tě nevymlátíš. Okay. To je to, co je kretenský. Navíc v Residentu, i když si vyjebeš munici, tak tam máš ještě nůž, že jo? Což jako jasně, to je ty vole... Si musíš používat resursy s větší rozvahou. No jako... Tyve, to je fialovej, ten ještě nemám, jo? Tady jde o to, že ty nevíš, který enemáky musíš zabít a který ne. Jako teď už vím, že musím zabíjet ty kytky, protože tam něco jako je. Takhle ho porazil Koch, ukáž. Ty vole, no, to jako v tu chvíli, o čem se bavíme, že jo? Jaj, to by se nemělo dít v moderním gamingu, já se asi rozbrečím. Čel, kolik lidí na streamu v jednu ráno, okej, okay, 3:15 na 12, teprve, kam ty bude 3:15 na 12 o víkendu, to by tady říkám v sobotu ještě k tomu, tady zcela jistě.
je takových lidí, kteří napíšou smiley face, something goofy ass design, baby. Jsi prostě slabý. No to ne, že jo, protože já v pohodě vyfajtím toho enemáka. Já akorát nemám prostě čím, protože ta hra tě neupozorní, že na tohle to potřebuješ mít dost věcí. Respektive tam ani nedá dost věcí a jsi pak loknutý na tom konkrétním checkpointu. Co je tady? Tady jsou ještě nějaké extra věci. Jo, je lavender. Ještě jedna bedna. A tam je prismik, jo, tam je upgradeový krystal. Alright, tak to je upgrade. Jsem upgradeoval tu mysl a to jste předtím, že jo? Tak. Tyva, já potřebuji tu zelenou sračku, abych měl ještě další pochodeň. No já nebudu fightit s těma dvěma enemákama, co tady jsou, já půjdu zmlátit jenom tu kytku, protože ty enemáky nepotřebuju. Na progres. To furt není ta kytka, která to do prdele je. To nejde lootnout. Jste ono. Ne, to z toho mám plno. Proč je tady kurva furt jenom tohle? Vole, ten balans té hry je tak kurevsky špatný, že já, ty tady potřebuješ dvě kitky na item, který jedinej dělá damage. A já mám tři klacky jednoho typu, ale nemám jedinej toho druhého a tady je čtvrtý toho typu, kterýho už mám plno. Dobrdele, play testoval někdo tu hru, kurva. Ty vole, buď to udělej z jednoho itemu, který se třeba respawnuje, nebo něco. Nebo tady dejte jako dost věcí obou typů, jebe. Dobrý, konečně. Tak. A počkej, moment. Extra damage outside gloom. OK, mám druhý item, se kterým můžu dělat oheň. Jenže na něj potřebuješ taky druhou věc, nějakou červenou, kterou nemám. Do píče. Plus se mi chce chcát. Plus zítra vstávám brzo. Plus ještě něco, na co se můžu vymluvit. Nebo to, nebo co mě otravuje. Nápady? Plebs, no má je na tohle stolo, jste dobrý, OK? Hubičky, jasný. Ok, tady s těma teď nebudu fightit. Proč tady jsou sračky, který nepotřebuju? To už nepřišlo do no. Piču, přišlo. Dobrý, mám soul, to je skvělý, ale soul je na stun, ne na damage. Proč mi ta hra dává věci, které jsou bonusové k tomu fightu, ale ne primární zbraň? Doufám, že tohle je ono. Sage plant, konečně, dobrý, mám dvě. Tu jednu mám rozmrdanou instantně, ta druhá to snad vyřeší. Ale v píču, tahle hra mi zrujnovala život. Dobrý. A když jdeš rovnou na tu kytku, tak cípnej to monstrum s ní, takže tím ušetříš durabilitu. Easy chat, easy clap do chatu, moji hoši. Naprosto jednoduchá videohra. Keřák Dan, dík za 10, Letes dík za 3 roky, Modrovlasá dík za 26, Iceblade dík za 5, Vendros dík za 2. Jako kdybych to hrál od začátku na normál, což jako se na hororovou hru ty vole patří, tak se do tohle problému nikdy nedostaneme.
Ale ty vole, kdo si to vyvoutoval, tu nejtěžší? Kdo to byl, ty kokot? Kdo to byl, chat? Kdo byl ten cápek, co mě konstantně sere celý život? Byl chat, vyloženě to byli vy. Kdo se bojí, ty kokot? Jsem asi dostal dono na hard obtížnost. Ano jo. Čet, v pohodě, já vám to prominu, protože v úterý všichni přijdete na Ragnarok stream. Bude to paráda. Všichni si pořídíte nový Lity merch na Vánoce, abyste si ho mohli aj automaticky nechat podepsat na live se streamu. A... No. Co víc k tomu chceš? Počkej, tohle to je takový hard key. Jak to není tady? Ginger je na tu druhou zbraň. Co to je Ginger? Počkej, mám klíč, potřebuji odemknout něco. Tyba sem taky nemůžu. Je tady někde mapa? Kde byly zamčený dveře? Aha, jdu správně. Jsem docela frajer. To je Dead by Daylight? Jo. I hate you. Fuck you, Betty. Fuck you. I hate you. Of course I hurt you. You deserve it. Fuck you. I hate you. I hate your face, I hate your voice, I hate you, fuck you, I miss you. Nejméně názorově konzistentní žena, teda nejvíce spíše v tohle chvíli. Výborně, já to potřebuju. Ženink. Ta žena se dopustila intenzivního ženingu. Ne, s těma nebojuju. Odcházím. Počkej, mám na další upgrade, ne? Mám jednu solničku, koupíme si životy. Tak. Tam bylo Betty, takže to psal chlap. Jakože nemůžou být lesby. Jakože lesby neexistujou, je to mýtus. A tý fotce byl chlap, takže... OK, udělal jsem kormidlo a to spatří sem. Nebo k těm druhým dveřím. Ne, patří sem, dobré. Kucajs, dík za 57, díky ti, kamaráde. Myslím, že potom se vyštěš, budeš spokojený. Symbol bordu je důl. You just didn't want to be punished. Proč mi je furt jdou ty včely? Ty vole, oni umějí prostě pourevřít dveře. Proč ty věci mají nula durabilitu? Proč můj jediný item, který můžu dávat poškození, má vyloženě nulovou durabilitu? Já někoho rozflákám. A hele, to je ten ginger červený, takže teď můžu udělat tu druhou... Ne, to není ginger, vole, čum, furt to nemůžu udělat. Kurva. Ty píčo, roj včel otevře dveře, to je jak z Toma Jerryho Looney Tunes Cartoons. Posílem povinné dýško. Looney Tunes, Goof, jeska. Za celé tajroky a grlov. Panic, Prism, Spirit, Ginger... Dáme si spirit. OK, jdu ještě semhle, kdyby tam náhodou byly nějaký věci. Co bylo? Houby, těch mám plno. To se to doplňuje tvojí sanity, ten kruh, ne? Ne, to bylo jenom během toho boss fightu. Tady je toxický zelený re... Jehu, realm. A tady je červený, to mám ještě loket. Dík si, dík za dva darovaný. Modrovlasa, díky za stovečku. To si děláš v píču.
think you went this way. Šel tudy mi, ale to je to červený, ne? Jo, Thorned Branches se to jmenuje. A mám to. Mám dvě dokonce. Čum, jak toho říkám, o s tímhle. Rozjebu někoho. Extra damage mimo gloom a tohle je během u gloomu. OK, takže když jsem mimo takovej ten opar, tak tohle dává větší damage. Často přepnu na easy. Kamo, vypadá snad jako, že tu videohru potřebuji hrát na easy. V pohodě to dám na střední. Aha, kdyby tady bylo víc věcí, kterýma můžu actually zabíjet oponenty. Kurva piča, kurva drát. Vypadám snad jako herní žurnalista. Příjemný vodopád, zcela zajistě, za ním není jeskyně plná lootu. No jo, zmrde, já tě vidím. Výborně, další permanentní upgrade. Sorry, myslím si jako AK-47. Ta hra vyzerá jako DBD. Já to nebudu komentovat. Já vlastně nemám resursy na to, abych dával upgrade, potom co už jsem si jeden upgrade vzal. To 25% má, jo, OK. Tak, dveře zamčený. To jsem sem nemusel se táhnout, vole. Co by se muselo stát, aby si šel do talk show nějaký? Nevím. Prostě jak mluvíš sám pro sebe, připadáš si divně, když jsi sám v pokoji a povídáš si? To nevím, si asi připadají dabéři. Každý z nás je vlastně doopravdy sám. Kurva další upgrade, u kterého nemám nic. Myslím si křoví, to nešlo sebrat, myslím. Čau Vojto, proč se Melichar nepřidal? Myslel jsem, že Green Hell budete dohrávat spolu. Tohle není Green Hell, ty vole, to že tady craftím klacky něco, já zkusím tohle, protože to má mít větší damage. OK. Dva blbečky a mám jenom půlku durability, paráda. Tak jsem se asi fakt jako loknul jenom prostě nešťastně v té jedné části, ale na tu střední to jinak teďko jako stají s tím klackem vypadá, že by to snad neměl být už problém. Zítra bude Geralt, no jestli tohle dneska dohraju. Což nevím, ale zase na to dostanu, nevím, jestli to budu chtít jít dohrávat zítra. Mám nepříjemný pocit, že tohle je jedna z těch her, která bude bavit lidi jenom jeden stream. Na druhou stranu to můžeš říct, pravděpodobně u drtivý většině. Počkej, až ti dojdou klacky, tak si rozepnete kalhoty. A dáte mi ne. Ani jeden mrkající smiley face, ještě tady o půlnoci držu. Kdyby to opravdu nebavilo, tak si s kamarády venku na party a užíváš si života. Já potřebuji fakt jí chcát, chat. Rest neumí hrát hry? No dobré, ale ty pičo, ty jsi říkal, vole, že dneska nikdo nehraje. Za chvíli je stejně finále Worlds? Jo, aha, to je teďko. Nebíj do toho, kreténe! Ježiš, to je idiot, skurvenej. Já to potřebuju, to světlo. Reálně si vyjmenoval Death Streamery, to se píše Death, D, E, A, D, to toho tam není. Jinak to není jako to... Nějak to není, že to je mrtvý streamer, ale spíš streamer smrti.
on nemohl jenom říct, že Alone in the Dark, proto by byl copyright. When she drowned. The crystals in the medicine, it's subtle, but I can see it. A proč ho Marcellus tak zřídil? Nechtěl se jít vychcat. Nic víc? A co udělal Marcellus? Poslal na něj pár svých chlapů, ty ho vyvedli ven a vyhodili z balkónu. A Gradus plachtil 4 patra. Měli tam takový porcelánový bydýlko, takový hajzlík. Vojta tím prolít. Od té doby má ten tlustý chudák problém s prostatou. Pěkný průser. Vypadá jak Mariánek. To je int, nebo něco takovýho, protože má takovou docela tmavou pleť. Jaj, omezené světlo, level. On mi vzal moji svítilnu krátce potom, co mi jí dala ta hra. Kkk, vymrdaný, skurvený. Ok, jedna fúza. Co to kurva je? Kámo, tam je nějaká zasraná, vypíčená žába v té temnotě, viděl jsi to? To je tady dobrého. Lavender, to je okdo bogdo. To není okdo bogdo. Řeka čuránků, chcát, močit, vyprazdňovat se, ulevit si, kapající moč. AGR5HEAD. Počkej moment, tady určitě není, určitě vyloženě nějaký profesor v chatu, který sleduje tadyhle ten stream. Co to je? Hoď, slow a damage. Žabí, to je... Krekrto, what the fuck? Co to je za žábu? Díky Honza za 20, děkuji ti. Pikliriku, díky za 20, no. Profesoři Gimplu, actually, většinou nejsou profesor... O, kurva. Tyhle ty, kamo, fakt je velký, jak ta jeskyně na Agr Bogdo fight, je bedí. Kanonádu. On na mě prostě vyprázdní svoje jebáky. Ty žáby prostě střílej jebáky. Víš, jak to prostě... On mě zabil tím, že se na mě vystříkal ze zad. Hmm.
Ty vole, necákej na mě. Dobrý roll dál. Je v prdeli. Kam až ta exploze po tom, co umře, dosáhne? Dělá si záhra ze mě prdel. On vybuchne. On vybuchne. Ano, Maje, to zasere celou tu místnost, ve které s ním fajtíš. Proč je ta místnost tak malá? Ty cípneš teď. To je legendary ohnilec ztrát. Tak mi necákat na záda. Dobré s těma jebákama, jak OP jsou. Ty mrtko. Zdrej. Ty píčo. Tak tenhle ten fight stál za hovno. To mě poser. Což nikdy neopakuju. OK, mám na upgrade. 10% míň damage z útoku, 15% z meditace, perfektní odhození. Ty vole, dám si armor, to zní dobře. Kam mám teďko dát tu pojistku, kterou jsem lootnul? Aha. Dobré, můžeme progresovat chat. Bulldogu dík za 22 měsíců. Mickey dík za giftnutý dostává pro Checky bota. Honzo dík za 200, teda sorry za 20. Spikleriku dík za 20. Bodli na tý Norman dík za 19. Normane. Normálně v chatu mobilizují spolu s Lukášem Timem. Chat, kdo je taky tak zhulenej? O můj bože, huliči. Ne, tu prostě zavřel. Ale mám zpátky svoji tu, mám zpátky svoji baterku, nice. To zjistíme brzo. Kde to jsem? Jo, tady je ten loot. Mugwort, chat, na co je Mugwort? To ještě nemáme. Výborně, sage plant, nějaký houby. Bonga, pivka, chill bro. Bro, jsem tak stoned, bro. Hele, witch stick, class occult. Extra damage v gloomu, mrdá. Konečně, vole, extra damage v gloomu.
Jakub, dík za 8 měsíců, děkuju ti. Pardon. Mám brko a 4 panáky rumu, a co jako? Nic, jenom ti závidím. Ježíš, tady chybí ty vole kok. Tady chybí páka a jebeti. OK, tak to potřebujeme najít. Če, pamatujete si tyhle ty věci? Páka, kog. Čau to, jak se dneska máš? Ty vole, mám se skvěle posledních 5 dní, nemůžu si na nic stěžovat, actually. Nothing here. Ale nemám žádný léčení, to mě trošku mrdá. OK, žlutej nejsem. Tak jdeme tudy, ma. Bejte, jak si stěžuju na tu cukrovku, či já nemám cukrovku, kurva. Tak, safe room. Jen posledních 5 dní, jo. Nervy. Teď to nepotřebujeme přehrávat. A, výborně, twine. Ty určitě nemám hodně. Potřebuje to power. Fight the power. No, tak to udělá ten větrník, že jo? Když ho rozjedu. What was that sound? Hele, mrda. Loot. Nepřiznání si cukrovky je první příznak cukrovky. To je jako Fight Club. Ty pičo, co to je? Midgeti pojebaní. To jsou žluťáci, vole. Já zvuky jak kůň. Kůň ty svině skurvená. Dobré. Plán žít na Hanse Zimmera v Praze 2023. Jsem ho viděl tenhle rok. Jsem ho viděl už po třetí, takže... Že mě v chatu přivítáte. Ono se zase to, ono se zase tak moc nemění, ten repertoár, takže... 25% víc životů z Gingeru, to beru. Protože všichni píšou, že máš cukrovku. Rozbankos, ty vole, já nevím, jsi poprvý na Twitchi, nebo jako... Co jí kurva předstíráš? Prostě přestaň! Já nejsem čarodějnice! Já ti chci pomoct, opravdu, já nejsem holka s daddy issues. Stop running, Sonny. You're an imposter. On to řekl, on to prostě řekl. Píču, jak na mě vyběh insta. Au, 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 to co mi... OK, já jsem neměl HP. To je jako mi dal. I'm begging you, just stop. Leave me alone. Sonny, don't do this. Takový kombo, ty vole, ten prostě. Ona, já jsem ale žena. No a... Jsi rozflákal. Stop running, Sonny. Sigma grindset. Stop following me. Fuck. On šel do nějakého rage modu, čum. To je nějaký Hulk enemy. Čo ty zvuky jsou teda ale goofy. Oh! Píče, už zase jede.
Do piče, udělej mi nějaký opening, ty kurva. Dobré, mám ho. Ty vole, třeba nějaký zázvor. Čet, nemáte zázvor u sebe? Prosím, kakolík za 26, čus. Strider. Zase kamžár. Ne, ale mám ginger. To je přesně to, co hledám, ty troubo. Dej mi ho. Ne, mám jenom copper. Si strž do prdele. Zázvor je dobrý na cukrovku. Okej, okay, ale proč mě to mělo zajímat? Co debil, co tam kurva dělá? Žáby. Tady bude určitě nějaký heal. Ginger acquired. Dobře, když to dává o trochu víc života, musím to ještě vylepšit. Já mám třeba panický ataky a věř mi, že cukrovka je sračka proti tomu. Hele, Losbanko, si uvědomuješ si, že jakoby bez prdele od té doby, co jsi v tom chatu, si nenapsal jedinou inteligentní věc. Jako fakt prostě tam ani jedna zatím nebyla. Jsou všechno tak jako bizarní a borderline retardovaný názory. Já nepoužívám ty schopnosti, ale nemůžu to upgrade. Kingdom Come budu hrát, až bude dubbing. Sorry, zrovna mám panickou ataku. Ne, nemáš. Hardcore, full negativní perky. Mám klasický to, nebudu to hrát na hardcore jako to, jenom negativní perky, no mám tam si klasický průchod. Jo, tady dej. Tam si klasický průchod. Ale bude to s českým dubbingem, ať se to řádně vychutnám. Sony, krvácíš, ty vole, ten trip je fakt prdeli. Ty je další sůl. Jsou příjemný zvuky, trošku mi připomínají močení, ale je to spíš jeho strhávající se obličej. Aha, ne, on žere nějaký zvíře. Co kurva si žral králíka? Cut it out, Sonny. This is... I'll cut you out. Fucking just stop running! Why are you running? Je otázka. Everyone can see through you, Jess. You're a failure. You're nothing. Why are you running, Sonny? Why? I'm not sharing with you, Jess. Prostě přestaň, Sonny. Just. Tak, boss fight arena. Zavolej výtah. Jdu za tebou. Téčkem dáš sůl na zem a tím uděláš trepku. Okidoki, to budu potřebovat. Okej. Okay. No a co ty oleje? Jo, jde dát jako. To je prostě skeleton. Okay, nechám tady ty pasti. Tak, počkej. Na enemáky. Teda chci říct na výtah, ale... Čo je tu Big Changus? Ve, co ta pas dělá? Sůl ho trošku odpálí. Okay.
To se by ho měl zpomalit a dát mu nějaký lehký poison. Třeba dobře ho odmrdala ta sůl. Kej to pak používat ty pasti takhle na zem na nějaký fighty, ty vypadá docela dobře. Jak dlouho to jako jede ten výtah? Ah, kurva. Kdo do toho vleze první? Je idiot! Slow-mou. A jo, pohoda. Můžu jít? Dobrý. Abych si neskurvil svoje zbraně, že jo? Chudák Souls vyše. Jakákoliv third person hra, která má útok, je Dark Souls. Ještě furt trošku řve, bo. Kam to jde? Hlouběji. Já si nafarmím víc těch, to je tam, no. Je tohle ta hra lepší jak politický Belfi 1 za 4 euro na Steamu? Hele, jakoby jestli prostě popisuješ nějakou hru jako politickou, já si myslím, že já ti nebudu moc poradit s výběrem. Já ti prostě nebudu moc poradit, to celý. On se nebude teďko dělit, budeš se dělit, ty zmrde. Já si dojdu pro tvoje majetky. Prostě se budeš dělit. To co do hajzlu bylo, zasraní pavouci, to žáby nestačily. Sweet, žlutej prism, appetite. Apatit teda. Sorry, ne, ptaj. Může být na to bohání tvoje ambice a sebevědomí. O, oh, hezký. A jako abilitu to dělat co? Dát damage spiky okolo tebe. OK, takže teď máš teprve damage, který není napojený přímo na tvoji zbraň, kterou musíš vycraftit. Chceš teda tenhle stream celý projít? Já musím zítra vstávat asi v 10 ráno. A zajímavé tomu, že ta hra je na 5 hodin, tak... Ty vole, bylo jako relativně dlouhý intro, no, já si nemyslím, že to stihnu, bohužel. Ach, záleží, hele, dokud bude aktivita v chatu, ty vole, boutej, lítá nějaký subs, resubs, bude mě to bavit, což mě zatím jako docela baví. Ačkoli to není žádná triplej záležitost. Tak asi můžem jet, hele, já nepotřebuju, takhle já jako zítra potřebuju, akorát bych vypadal na videu prezentovatelně, ale to já vypadám vždycky, že? Wick. Blasting? Tudu, zbývá 9 hodin 31 minut do 10 ráno. Chill, potřebuji 8 hodin spánku, aby vypadal hezky. Jo, já složím bombu a dám to do téhle stěny. Já tě probudím. Na probuzení, ty vole, jsme tu měli nějaký alert, ty vole, si pamatuju. Návod do chatu na nějakou domácí bombu a la Fight Club. Dynamit bomba. Nemůžu prostě odejít. Okej, okay, spiky.
Teď stačí prostě odejít. Já mám návod jenom na N-bombu v chatu. To jsem čekal, no. Tak, tohle. A tohle. Pičo, ona to rovnou zapálila, to je magor. Aha, moje čakry. Ty čakry hoří. Ono to furt táhne. Ten špatný trip ho táhne. Hello, co jsem to našel? Witch stick. Witch stick útoky doplňují tvůj spirit. Mám čtvrtou zbraň? Ne, počkej. Kde je ten witch stick? Jo, to je tohle z toho vlastně. Extra damage v gloomu, nice. Takový modrý plamen. You can do this, Jess. Nebreč. Tak. To je to bude nějaký fajtíček, koukám. Perhaps. Co musí posadit tyhle přesně, aby tady mohla ještě skočit. Tady mám dvě, ještě v jednu. Nazárek. Tu dává dobrý damage teda. Na tyhle ty dementy. Akorát, že to stojí, ty spajky stojí dvě ty energie, takže to použiju jednou a jsem vyšťavený. Tady seš. Tak, minul jsem někde loot. Počkej moment, to se bude hodit. Jsem myslel věci na zbraně. O tom přesně mluvím. Witch stick, ten je super. Firelash. Tohle je ta píčovina ještě. Houby. Zázvor. Ty z té hry mě baví na sledovačku, jsem rád. Jako já bych za tohle stalo asi 40 euro jako nedal, kdybych to nestreamoval. Si myslím, že bude jako případ hromady z vás. A.k.a. tohle stojí dálka na sledování, jo. Mr. Beast na analýz decku na Worlds. What's up, what's up, what's up? Mr. Beast! Ve Media Share na hororovou First Feel hru. Please just give me another chance. Tolik nestojí ani hra na Switch od Nintendo. Switch hry má stojí 60 při vydání. Co to kurva je?
ne, jsem uvnitř mistu. Kam jdeš? Ty vole, on to prostě vysává. Jsi prostě došel pro late night snack. Já nemůžu utočit do něj, když ho vysává, což mě dosáhá sere. Tak co, jdem fightit, nebo se tam budeš honit, péro? Get fucked! MFA? To je homouš! On ho zase ukradl! Kam s ním jdeš? On si ho prostě nabodl na ptáka a teď fajtí s ním. Jo, makám na to. Ta svině je pěkně odolná teda každopádně. To bylo fucking raw. Boneless Bone, dík za 19 měsíců, Shinotenčík za 14, FreeJ dík za 16, Cooking dík za 5, Kakol dík za 26, děkuju.